Já už jsem tak vyřízený, já už si já mám pomáhat. Ne, tak chci si dopít ten chlast, ne? Já to mám vidět. Já už mám taxíka, Peťo, tak co dopít to sám. Já jenom si to vem na cestu. Tak díky. Tak se mi. Čau. Já si sám jenom svážku sebou, jo? A vítej v mém taxiku, ve kterém jsi v balíku, ale s tím chlastem vypadni. Jsou ružičky jenom. Vypadni s tím, žádný chlast v mém autě. A ještě počkej. Tak co, mladej, kam to bude? Ale jdu na takovou blbost jen Blbost. na maturitu. A ti bych ale seděl u toho Sherlocka. Dneska tam byl Péťa a bylo to dobré akci. No hele, musím jet. když jedeš na tu maturitu, to všechno umíš, ne? Jasné. A chceš vyhrát nějaký prachy? Já ti dám nějaké otázky a uvidíme. Co říkáš? Za kolik? Tak, první za litr. No dobře. A je to trošku malo? Pro začátek 1000 a budem přidávat. Tak jo. Tak hele, první otázka. Kolik zrnek písku je na 1 kilometru čtverečním pouště Sahara? A že seš to ty, dám ti toleranci 2 zrnka. Ty vole, tak to je úplně jednoduché. Za litr, ty foch. Zrovna včera jsem seděl s Libou Raškovou. Vidíš, máma jiná se Marka. Fakt dobrá učitelka. Že takové otázky to jsme včera zrovna probíhali, no a je to 18 milionů 491 358. Jsi dobrý. No, tak víš to včera. Včera to bylo dobré. Těch 6 roků, co nás měla, tak nás fakt naučil. Tak hele, druhá otázka za 2 litry. Poslouchám. Co ti říká matematika? V pohodě? Fakt mi nechceš překvapit s něčím z matematiky. Tak hele, druhá odmocnina z 32 761. Prosím tě, kdyby měl 6 let paní Babylonovou, tak víš, že to je 181. Dobrý, 2 litry jsou tvoje. Takže další otázka. Co ti říká náboženství? Když se řekne náboženství, to mě stal napadne nejdřív kostel, potom postel. No tak. Tak hele, Evangelium Matouš, 6. strana, 6. odstavec, 6. řádek, 6. slovo. Tak říkáš Evangelium Matouš, 6. odstavec, 6. řádek, 6. slovo. Ježíš, Jášek jde. Já jsem chtěl 6. slovo. Ježíš je správně. Yes! Kurva. Tak hele, a co chemie? Chemie je úplně v klidu, my jsme měli kantorák. To úplně lehce. Tak hele, který prvek má relativní atomovou hmotnost 140,91? Já vím. Tyjo, taková otázka. Kdybys mi řekl výjmenu všechny prvky podle řady, ale tak takové otázka. No nic, já zavolám svojím kamošovi, Alešovi Dobešovi, to je starý chemik. Kurva. No, čest Aleš. Slyšíš mě? Létor, hej! Aleš. Jsi zase ve stodole, že? No, to bylo jasné. Já ti nic nerozumím. Ten doběží zaž na luty jak starý praseudym. No, praseodym je správně. Máš chytré kamarády. Tak další otázka. Kdo je autorem sochy takzvaného otvíráku na sosně, sochy zvané Kontemplace? Kontemplace? Ježíš. Musím
Musím si to rozmyslet. Zas zatím hudbu trošku. Minutu po minutě, hodinu od hodiny, kafra jak dávat chutě, kecá ti do života víc. Je tady byla písnička, Boreček. Je to Petr Boreček. Co dějepis? Dějepis? Ale jo, jdu to AFP. Mají přisedící u matury, či Tak hele, co se stalo v roce 1492? Kolik? 1492? 1490. Přeplavan kanál La Manche, ty vole, co? 1490. Počkej, zastav! Vojta! Co? Čest! Jako ty? Já dobré, a co ty? Jsi fajné, už mu po maturitě rovno. Já jo, tak jo, jdu teraz na maturitě, jo. Teraz? Jasně. Já ty ve střede vlastně. Já, ty v pondělek, co? Ale chcem se něco spýtať. Nevíš, co bylo v roce 1492? 90 kila? 2. To nevím. Nebylo to založení tego našeho hlavného města, tego kopidla, co je vedle Pragy? Praga, to vůbec. Kajteš tam. Ty ale, flašky želonežek teraz našel, tu o to? Ne. Paráda. Kurtej tam v tom kontejneru a jo, já jdu. Víš, a co ti dáš? Čest. Kurva, celou flašky Pfefferminský našel, to je Amerika. Vyhrál si, mladej, to bylo správně. Takže teďka přijedeme ke škole a dostaneš poslední otázku. Tak jsme tady, mladý. Chceš zdvojnásobit svou výhru? Máš zatím 11 000. Co pro to musím udělat? No zodpovědět poslední otázku. Jasné, já jdu na maturu, já vím všecko. Řekni, kdo je partnerem Křemílka? Jo, tak vy asi myslíte Křemík, tak ten se nejlépe slučuje s Florem a vytváří... Křemílek! Pohádková bytost! Tak to jsem z žádné encyklopedie nevyčetl, ale to nás nikdo ani neučil, jako ani paní Sikorova, nikdo. Kej študovaný a neví, kdo je Křemílek! Pohádková bytost! Tak si naser a vypadni! Tak já jdu. Tak já odcházím.